Ahoj, dneska jsem si pro naše respondenty připravila takovou sportovní challenge. No a o co se bude soutěžit? Bude to o nový adidasky a konkrétně o model Solar Glide 5. Kdo porazí tady Elišku? Uvidíme. Ahoj Eliško, představ se nám prosím. Ahojte, já jsem Eliška, jsem crew runner v Adidas Runners Prague. Jsme komunita bežcov, která organizuje tréninky jako bežecké, tak aj silové a jogu. A to všetko úplně zadarmo, takže těšíme se na vás na našich tréninkoch. Jdem na to. Mám tady Honzu, Elišku a dřep na jedné noze. Tak pojďte. 3, 2, 1, pojďte. Wow! Vy nám dejte dolů do komentářů vědět, jestli si Honza zaslouží nový pár bot od Adidasu. Aničko, Eliško, já si stoupnu někam tam a kdo z vás ke mně doběhne dřív, rychlejš, tak vyhrál. OK, jdu si stoupnout. Jakože tady vyhrála Eliška. No. Anička. Tak Aničku jsem nezapomněla, jenom jsem to trošku popletla. Tak a tuto disciplínu si vyzkoušela na místo mě Sára s tu nás Osimčou a pojďte teda do toho, jdeme na škorpiona. No, myslím, že tu je výčas jasný. Tak a vyhlasujte v komentároch. Tomáš a Eliška. A máte teda challenge dát hlavu k nohám, které budou naplý. Pome. Tomečověče, ty jsi taky chodil na gymnastiku, což? Nádhera. A few moments later. Tome, jsi výborný, už můžeš. Very nice job. Můžete si soupeři podat ruce a vy můžete rozhodnout. Hovorím to dobré, Cician? Máme tady Ciciana a Elišku. Kdo kopne, vejš. Good job, guys! Pomoc nám v komentáři vybrat respondenta, který si tyhle boty rozhodně zaslouží a taky nám dej dolů do komentářů vědět, jestli tě tenhle druh anket baví. A nezabudni sledovat Adidas Runners Prague na Facebooku. Díky, čau.